Pět let hokejisté Semechnice čekali na pořádnou zimu, aby si konečně mohli zahrát zápas pod širým nebem. Utkání Winter Classic po vzoru zámořské NHL v novém sportovním areálu na přírodním kluzišti. Široko daleko snad neexistuje větší derby než Semechnice Opočno. Naposled jsme tady hráli v roce 2011 s Políčkou a s Opočnem jsme tady hráli přesně před 30 lety, 18. ledna 1987. Úvodní buly hodil symbolicky nejstarší semechnický hokejista, 88letý Josef Martínek. Tihle kluci se moc dobře znají, někteří spolu hráli za Žáky, jiní pocházejí ze stejné vesnice. Přesto má tohle utkání obrovský náboj. No, určitě to je jiný než v Opočně hrát. V Opočně jsme hráli 4 zápasy a byla úplně jináčí atmosféra. Člověk se snaží na to nemyslet, ale prostě to tam je. Opočno bylo před zápasem sice papírovým favoritem, ale přírodní led a atmosféra derby rozdíly už od začátku smazaly. Byla to bitva o každý puk. Domácí šli do vedení ve 4. minutě. Tomáš Reichert takhle parádně naložil s přihrávkou Vaška Frýdy. Od té doby královal v brance Semechnice především Aleš Mráček. Svými zákroky přiváděl útočníky Opočna k šílenství. Až do 38. minuty, kdy ho snad v jediné chvilce nepozornosti nachytal Lukáš Žid. Tak já si myslím, že to bylo náročné, my jsme odehráli možná nejlepší utkání za celou sezonu. Dobře jsme bránili, útoky taky jsme byli trošku nebezpeční. A je to škoda, no, možná jsme měli trošku smůlu. Mohlo se nám to štěstí otočit, no. Představte si, že na druhou třetinu si vzal hlavní rozhodčí mikroport a tak stejně jako v extralize vám teď nabízíme pár nejzajímavějších momentů. Sklidu před tou bránou, Berci! Sklidu to bude! Čistě, čistě! Čistě! Dobře to je! Berci, můžeme hrát, je to volný, můžeme hrát! Nebudem kopat! V žádném případě! Domácí fanoušci viděli na ledě dokonce i trenéra Pavla France. Nastoupil do druhé třetiny. Tohle derby si jednoduše nechtěl nechat ujít. Jako furt mám takový pocit, že bych tomu mančaftu mohl něco dát. A nepřipadám si tak úplně starý na to, abych ten zápas nedokázal odehrát. Sice hraju druhý zápas, tréninku minimálně, ale pořád mě ten hokej baví. A tak jsem se rozhodl, že do druhé třetiny na to naskočím. No. Uvidíme rád, co s tím bude. Ve třetí třetině se začalo trochu přiostřovat, z hráči cloumaly emoce a vyloučení se střídala na obou stranách. Paradoxně, to bylo domácí hřiště, které Semechnickým v tomhle utkání uškodilo. Nejsou zvyklí hrát bez plexy nad mantinely. Dvakrát v 58. minutě vyhodili puk mimo hřiště. Za zdržování hry z toho byla přesilovka Opočna 5-3. V čase 58:45 se tak na brankovišti po střele Jedličky nejlépe zorientoval Roman Slezák a protlačil puk za Mráčkova záda. Opočno díky tomuhle gólu vyhrálo derby 2-1. Trošku štěstíčko, no, určitě. Prostě v tom závěru udělali dvě chyby, dvakrát to vyhodili ven a my jsme toho zužitkovali a rozhodli jsme to, no. Byl to náročný zápas, jako trápili jsme se dlouho, ale vítězství je naše. 300 diváků v ledišti se skvěle bavili, neodradila je ani teplota minus 15 stupňů Celsia. Už v neděli domácí přivítají ve své aréně Čestice a pokud počasí dovolí, rádi by tady odehráli podobných zápasů co nejvíc.